Čest lidi, moje jméno je Jira a vítám vás u dalšího pokračování hry Outlast. Omlouvám se, pokud slyšíte takový vrnivý zvuky, ale bohužel pod náma se opravuje zeď nebo tak něco, takže tady pravděpodobně uslyšíte vrčení zbíječky. Ale co? Takže vítám vás u dalšího pokračování hry Outlast, konkrétně DLC Whistleblower. A hned na úvod vám takhle chci něco říct, dámy a pánové. Minule jsme dokončili prostě Outlast, jo, a já si říkám, a já jsem vám tam minule řekl, že pokud budete chtít Outlast, Whistleblower stačí napsat. No, já jsem teda čekal, že vy, prostě, že vy, jakožto mý milovaní fanoušci, mě ušetříte bolesti a trápení a taky infarktu samozřejmě, že já si budu moct dát nožky pěkně nahoru a prostě sledovat si dál svoje shity. No, prostě dělat si dál svoje shity. Ale kurva fix! Vy jste skurvený hovada prostě. Vy jste skurvený hovada, vy chcete, abych tady zinfarktoval na místě. A tak jste si v komentářích vyškemrali prostě, abych pokračoval s Whistleblowerem, protože já vím, že vy jste prostě skurvený čuráci a snažíte se mě prostě přivést do márnice prostě, jo. No a jelikož já jsem si... Tak, no a jelikož jste si to teda vyprosili, tak já jsem si řekl, dobře teda, když to tak prosíte, tak já to teda udělám. Udělám to pro vás, protože já vím, jak vy jste skurvený, hovada a snažíte se mě prostě přivést za hranici mýho šílenství a prostě za hranici smrti jste mě snažíte přivést. No a já jsem vás prosil, že prostě nechci hrát Whistleblower, ale vy jste prostě museli mě donutit, abych to natočil, protože víte, že je to unikátní možnost, jak mě přivést do hrobu a to se vyplatí. Tak jo, začneme rovnou. Raz, dva, tři. Fajn. Já musím to na normálku. A jdeme na to. Jinak fakt se omlouvám za ty zbíječky, ale za to já nemůžu. Prostě jsem si vybral nejdebilnější den na natáčení, ale co už. Takže, Whistleblower, pokud se dobře pamatuju, tak by měl pojednávat úplně o něčem úplně jiným než původní Outlast. Prostě to má jiný příběh úplně než Outlast prvotní. Tak vypadá to, že už začínáme. Upozorňuju, viděl jsem jenom kousíček Whistlebloweru a prostě nevím, co se tam momentálně... Viděl jsem začátek a nějaký úryvky jako od konce, kde se šmincalo péro. Asi tak nějak. Hej! Co to kurva děláte? Jako o tomhle jsem věděl, že se to děje. Hej! Hej ty kurva! Somebody hit you? Here. Let me help. Hej ty kurva! Přestaň mě olizovat, jsi blůzna? Ty vole, ty jsi Mike Wilson normálně. Pusně ty... Pusně ty zasraná kurvo. Hned! Shit, come on. Tyva, vypadá to, že oni na mě testují nějaký vážně zvrácený hovadiny. OK. O 2 hodiny dřív. Jo. Jasný. Jo a jo, no. Nedejte se zmást, já vím, o co tady momentálně jdem. Vlastně, my hrajeme za Waylona Parka, pokud dobře říkám to jméno. A vlastně, tenhle ten vlastně už nechce být v tom Morkoffu. To je vlastně ta společnost, která vede ten blázinec a taky řídí výzkum Wallridera. A tak, a vlastně on v tom, vlastně on vydává, jo. A pošlu mail. A do prdele, máme už na nás přišli. OK, nemůžeme si ten dotaz vzít? Ne. OK. Park. They've paged for you 3 times already. There's something urgent at the engine. Jo. What are you doing in here anyway? I thought you were just a soft. OK, jdu tam. Why weren't you answering the page? Waylon Park to Andy Connery. I'm not glad to have
Jane, and we're headed out to the lake. Christ, Waylon, hurry up, they're waiting on you. Fine, jsme tady. They're cutting it close, next patient incoming in arterial spin. They've got Gluskin out of his cell. Page him again. We need this Park guy in here now. Park, finally. Where have you been? No sorry, musel jsem se vysrat, musel jsem se vysrat, chápeš? Prostě, neporučíš mi jakože v tomhle tom. Jo, takže my jsme nějaký ten nejchytřejší z nich a prostě musíme tady spravovat to jádro toho Warridera nebo něco takového. Jo, říkal jsem to jméno dobře, jsme Wayland Park, pardon, popravím si sluchátko a je to dobré. Vypadá to, že prostě... Hey, calm yourself. This is a high security. It's all right, agent. Mr. Park was just surprised. Whoa. I'm sure he's still calm and eager to finish his work. Take your seat. We'll need to roll up the fusion monitoring is not active when we put him in the engine. 5 seconds. 4, 3. Delay. Arterial spin labeling is back online. Tak už to dodělej. Oh. Positioning imaging, please. You're finished, Mr. Wayland Park. Leave. Don't expect anything but honesty in my review of your performance. Okay, rychle. You need to exit the room, sir. Jdeme ven. Musíme odsud ven. Takže vypadá to, že my jsme tady nějaký ten velice chytrý prostě ajťák. A prostě museli jsme prostě vyřídit něco s tím Warriderem nebo něco takového. A pravděpodobně ten chlapík, to byl asi Billy Hope. Jo, jsem se nedostanu, vlastně to není moje místnost. Taky tohle je moje místnost. Au. Down! Andrew, I can see him! Už na mě přišli, korva. Mr. Wayland Park. Consulting contract 8208. Software engineer with a level 3 security clearance. Oh shit. Graduated cum laude from Berkeley, but still somehow not smart enough to realize that the last thing a fly ought to do in a spider's web is wiggle. Oh nah. Somehow dumb enough to think that a borrowed laptop, onion router, and firewall patch would be enough to fool the world's leading supplier of biometric security. To není dobré. Stupid, Mr. Park. More than stupid, in fact, that was crazy. I'm afraid we're going to have you committed. Mr. Park, will you willingly submit to forced confinement? To není hodně dobrý. Did you hear that, agent? He said yes, Mr. Blair. Great. Oh, and did I just hear Mr. Wayland Park volunteer for the morphogenic engine program? Well, that's what I heard, Mr. Blair. That is brave indeed, Wayland. Oh. The Murkoff Corporation and the Onward March of Science both appreciate your bravery and sacrifice. Maybe you could administer Mr. Park here a light anesthetic. Gladly. Do prdele. Oh. Co háje? No tak to bylo pěkný. Whistleblower. OK. Ale... pěknou kopačku do ksichtu mi dal. Au. Tak já se kouknu, kolik natáčím. No, 9 minut zhruba. Tak nějak z toho půl, asi 2 minuty jsem na začátku kecal, no nic. Takže to jsme viděli ten začátek, že co se vlastně stalo, že my jsme Wayland Park a prostě posílali jsme Milesovi, Milesovi jsme posílali ten e-mail, který si on četl na začátku. A vlastně teďka oni na nás přišli, že jsme jim prostě vysílali informace a už jsme zase zpátky ve hře. A prostě, dali nás na léčení nebo něco takového. Co to sakra? Kdo nás pustil? A co to sakra? Jsem bral houbičky?
Nebo čím jste mi to do prdele nadobovali? Daj zl... Čím mě to nadobovali? Co to suck all? Kámo, Warrider! To byl Warrider. Ono sebral Warrider. Ježiši Kriste. Smrti tam dělej. Tady se mnou točili porno, nebo co? Ah. Ty kokot. Ty vole. Ne. Ty vole, ale ten ho solidně rozjebal, ten Warrider. Co to zase? If I die. I fucked up, oh god, where I am. House could be have passed or weeks. Brain filled right there. Jo. To háje. No vypadá to, že on si myslí, že jsme chcípli, no. Nebo takhle něco. Ale každopádně, fuj. Kolik máme baterek? Oh, moc jich nemáme. Tamhle jedno. A jak se mám odsud dostat? Ok, musím použít Night Vision. Tohle nevypadá dobře. Ale oni neví, že jsem klaustrofobik. Aha, tak takhle. Hele, baterka. Nice. Dobře. Fine. Asi bych se měl osud rychle vypařit. Nech se ti doktoři vrátí, nebo tak něco. Ow. Sakra, tady hajzly. Fajn. Co to sakra? Ow. No, F-ko, ne. Ne, to nechci vidět, toho nechci vidět. Fajn, radši odsud vypadnu. Co to sakryš? Ow, to není dobré. Warrider! Ne. Otevři mi ty čupko! Au. To není dobrý. Hej, Warrider! Hele! Já jsem ti nic nepro... Au. Kámo, teď jsem ti nic neudělal! Kámo, co jsem ti udělal? Že po mně takhle jdeš? Tohle není fér! Vždyť jsem ti nic... A jo, tudy. Ne, Au. No, oh. You keep it bottled up too long and you might do something you regret. No, hele chlapi, já bych docela odsud rád odešel, tak... Jestli... There are no observers here. Now, get the fuck out of here before I change my mind. OK, rychle pryč. Dobrý, ale zmizeli jsme těm... Oh shit. Jo, tady. Tak. No, tohle bylo lofou. Vyčecet.
get them on the radio, the National Guard could be here, but then... We don't even know the radio works. It's shortwave. If the prison's got electricity, they've got signals, then the lights are on. OK, vypadá to, že musíme odsud zmizet skrz rádiovou místnost, nebo co? Tohle nevypadá dobře. Jo, tohle musíme odsud. Co tady, chlape, děláš? OK, vypadá to, že tady Wallrider tu měl asi něco na práci a já bych měl rychle hledat baterie, protože bez baterek se tady moc daleko nedostanu. Tam nejdu. Wallrider. OK, kudy teď? Ne. Musím dostat. Vypadá to, že ty sračky, co do mě napráskaly, tak furt ještě fungují. I'm a doctor. I need to get hold of my... You're not security. I was... I'm a patient like you. Show these clothes from the dead body, I think. You gotta get it out of here. No! Stop! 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 Super, ale odkud mám teďka zmizet, jako? Dobře, fajn. A Wallrider ještě k tomu? Děláš si srandu? A dobrý, ale tady se dostanu ven. Hej, čau. Promiň, kamaráde. Ne! Jak? Tenhle chlapík začíná nehorázný srát. No, tudy, třeba tudy. OK, to bylo. Cože? Co říkal? OK, vypadá to, že všechno došlo v pohodě. Tak a já se tady rozhlídnu po baterkách, protože by tady mohly být teoreticky nějaký. Hele, tady jedna, naštěstí. Fajn, nešla se brát ze zadu, dobrý. Vypadá to, že to aspoň pro odsud. Ta hudba nějak přestala hrát, se mi přestává páčit. A, že by tudy? Aha. Tu se vám nedostanu asi, nebo já? Ne. Tudy ne. Tam tudy? Musím najít nějakou cestu ven. Ale jakou? Tady nic. Jo, tady jsem v té místnosti. A tamhle je exit. Vypadá to, že odsud můžu vypadnout, anebo ne. Tohle nebude tak snadný, jak jsem si myslel. A tady jsou dveře. Aha, a tam na zemi jsou dokumenty. Asi bych je mohl začít číst. Jo.
Jo, ta... dokumenty. Resignation of Wayland Park. Grant, you may receive request for information from Mrs. Eliza Park of Lido, bla bla bla. Jeremy Blair. Co prdele? Sorry, že to takhle čtu potichu, ale prostě... Jo, takže ten Jeremy Blair, to byl ten čurák, který vlastně nám rozflákal noťas a pak nás nechal jakoby... tak sem poslat sem. Tak vlastně napsal Morkoffu, nebo tomu... Někomu, kdo to velí prostě. A napsal mu, že prostě my jsme toto. Že co jsme provedli. Tu hajzlu. Super, a mám po práci. OK, a teď vážně, kudy se odsud mám dostat? Tady jsou zavřený dveře. Dobře. Že paní ten Jeremy Blair je rozhodně... svině. To si budeme jakoby tady nalhávat, je to svině. A asi jsem si právě zabudoval. Jo, tak tam nic nebude, takže na to vyskočit nemůžeme. OK, musíme se vrátit. Fajn. Dobrý vědět. Sakra je. Asi bych odsud mohl utéct, ale jak do háje? Vypadá to, že tady budu bloudit ještě chviličku a pak... Nebo by ses taky mohl začít koukat někam a prostě začít používat trošku i mozek. Což teda moje nejlepší stránka zrovna není používání mozku, což mě připomíná podívat se po baterkách, bych se mohl taky. No, vypadá to, že tam nic není, takže... Fajn, jsem tu. No, podívám se sem. I když pochybuju, že je to nejlepší nápad. Tady baterky nejsou pro mě? Nejsou. A mohl bych se podívat taky sem, protože... V těch nejhorších místech prostě bývají baterie vždycky. Zaprčit. Tak jo, to bylo. Tady asi nic nejde. Tady taky nic a zapnu radši kameru. Fajn. Tady projít, tak můžu vlastně. To je prčí. Kanibál, to si děláš srandu. Vaří gulášek.
dost pravděpodobně. Dobře, vyměním už baterii, protože tohle není nejlepší. A radši se skrčím. Don't you look at us. I love him. No, že ho miluješ? No, tak jako, jo, nesoudím. Já ho píchat nebudu. To je tvoje věc. Já ho píchat nebudu. Tak určitě. Fajn, asi bych to měl zmizet a než se, a rychle, než se pobleju, protože tohle je ještě horší. Já myslel, že je to kanibal. On to byl jenom zasranej, prostě milovník. Prostě nekráč, něco jako já, ale... tady žádný baterie pro mě nejsou. Hele. Tady něco, a mám tě, haha. Já říkal, že jako, pardon, se musí popravit sluchátka. Jako nejlepší je občas vypnout tu night vision, prostě a kouknout se ve tmě, jestli tady mě... Hall Rider se blíží. Takovej zlej pod... Tak jo. Vypadá to, že ti typci mají asi nějakou práci. A já doufám, že mě do ní nebudou zahrnovat. Protože... A jo, já mám otevřít dveře, do prčic. Aha, musíme otevřít ty dveře, ale to se musíme dostat přes toho Magora. S tou cirkulárkou tam, nebo co to má. Tak já se přiblížím. Já se tu brutálně začínám bát a nekecám. Ahoj. Můžu... Ahoj. Ne. Ale počkej, kámo, no tak, nemůžeš mě... Au. Dobře, asi nemůžeš. Dobře, dám...
Dám tomu ještě jeden pokus, k tomu ještě ty zvuky ze zbíječky dokonalý. OK, vypadá to, že ho musím fakt odemknout ty pouta, ale jak je odemknout, to nevím. OK, tenhle chlapík asi nebude moc přátelský. Dělej, skoč! Vypadá to, že tomuhle chlapíkovi asi uděláme největší radost, když ho necháme být. Tak určitě. A to už jsem si myslel, že to bude v suchu, tohleto, ale víte co, u Outlastu nikdy nevíte. A. You're a fucking idiot. Ach jo. Ach jo. Výborný. Tak jo, tohle bylo dost nechutný. A dost sprostý vůči mě, protože já se nesnáším absolutně. OK, myslím si, že pro dnešní díl by to možná bylo úplně všecko. A nebo víte co? Ne, bude to dneska všechno. Já vám strašně děkuju za shlédnutí, pokud chcete další díl z Whistlebloweru, tak zanechte like a uvidíme se u dalšího videa. Takže, čes lidi!